Howdy lidi! Máme bonusový den. Cože to je? Středa, 23. říjen 2024. A před 6 lety jsem streamoval a na hlavním kanále můžete dohledat záznam, jako na originálním kanále, Pirate Doom, Pirátský Doom. Totální konverze pro Doom 2 na GZ Doom Store Sportu, jak moc dobře znáte, která se ukázala jako ohromně zábavná. A teď, je to pár týdnů, vyšla její finální verze. A ta finální verze je k nepoznání od té původní, takže to nakopneme a budeme se bavit, drazí lidičkové, protože... Arr, my hearties, je čas. Samozřejmě, ta Monkey Island hudba bude přítomná. Shiver me timber! A jelikož je to pirátský dům, tak nemůžeme vynechat náš Arr! Timber Mischief. Ajajaj. Tentokrát přímo od Vampirákova centra výčepní Bud. Což je 4% pivo. Yeah, why not? Tak jo. Jakým stylem to dneska budeme hrát? Volným stylem, tím zábavným stylem. To znamená... Shiver me timber a hromadné násilí. Bud Spencer, Bud Spencer. Takže poprosíme myš, aby začala fungovat. Tak, jaké máme obtížnosti? Look, mommy, I'm a pirate. Easy there, me hearty. Bring the rum. Cutthroat carnage. A pirate's death for me. Anyway, cutthroat carnage it is. Hop. Musím vás všechny připravit. Tohleto bude estetický porno. Připravíme si. Save Pirate Doom 2024. Protože ve svých savech by vlastně ani z 2018 save nenašel, protože to jsem měl jiný počítač toho dobu před šesti lety. Tak, vlítneme do toho hnedka, ne? A. Podívejte na to, jak je to krásně barevný a joyful and beautiful a zakázáno skákat tady, takže to jsou klasický plochý Doom levely. Mimochodem, tohle je místo Brass Knuckles. I fucking šavle! S nosem, jak z Frank Millerovy 300. A vaše pistole zdá se být více hlavňovej pepperbox, to znamená, že budeme střílet velice rapidně. A jelikož tohle je Doom, tak si nehrajeme na reloading, takže... Oh yeah. Oh lord, he's bleeding. Oh lord, oh lord, oh no. Jo, měl bych vás varovat, mám aktivovaný... Mám naš zgormot, ne bolonězu, už se nepoužívá. Naš zgormot, takže... There will be blood. Lots of blood. Ale to je Doom. A Doom je o tom, aby byl násilný. Ah, raise the black flag. No chrát, víte, co je v týhle hře Berserk? Špenát! Pepek, kurva námořník, let's go! Oh yeah! Pixeluj mě, bratře! Pepper je boxes! Pozor na fouklé ze chlapa, kapitána Bartoše se vrací z Lubin! No, I've got a pepper box revolver! Který se dneska už v podstatě nedá sehnat, ale může vám ho vyrobit nějaký student! České zbrojovky, teda I think, protože závěrečný práce tam většinou bejvají starý prachový zbraně. Ale co já vím. Ale většinou se prej dělají muškety, ne pistole. Ale takový pepperbox, je to funny zbraň. Dobrý večer. Tohle jsou pirátský Navy Seals. Pirate Seals. Pepka se nevěl od roku 2010. Je správný moment si ho připomenout. Mein Leben, chci říct, arrrr. Team Tuleňov, ano. Slovák Seals, tak kolik máme killů? 32 z 33. Někde na této mapě je secret a v tom secretu je jedno monstrum. To by mě zajímalo, kde. No, když si člověk stoupne tady, tak ho to vynese nahoru a... A nic, no.
Přece jenom ty první levely se musí pořádně užít. Kdybych byl designer tohohle levelu, kam bych dal secret? No crouching, scallywag. Jo, to je taky zakázaný v tomhle modu. Nesmíte podlejzat. Což je v pořádku, podlejzání je nečestný. Hello. Chaluhy a prachy. I'll take it. A trošku rumu navíc. Hej, tak mám jediný secret a jedno monstrum ještě pořád žije, těžko říct který. Oj! Shiver me timber! Přesně tak, 30, 100% level hoši, tak jdeme dál. Hej, klik na pirátský kontrapsion a joink na palubu. Drunken sailors early in the morning, finished. Tyhle tóny můžu. Tohle jsou devadesátky. Way, hey, an up she rises. Ano. Reference budou v každém levelu. Dobrý, oh, that's a big shipu. A Pinky Boys. Pinky v teplákách, kalhotech, even. A oslavný špenát, let's go. Crunch. Crunch. Nya. He did, brother. Vypichni mu druhý oko! Remaster Assassin's Creed 4 vypadá lit. Oh damn. Tomuhle se říká swashbuckling action. Co je armor? Kožená vesta. A replacement brokovnice připraven, ale vzhledem k tomu, že špenát má obrovský damage, já nebudu plejtvat brokovnici. Ha! Tohle se nepovedlo z cesty. Všechno je v pořádku, nepanikařte. Absolutní mele. Kurňa, teď si musím projít další sea shanty fázi. Jo, sea shanties, to je vibe. Tak, shotgun. Ano, nelekejte se, je to ukradená winchesterovka z hry Outlaws, která je mimochodem taky skvělá důmovka. Takže je to trošičku nadčasová zbraň, ale udělali z ní tady zadovku, což je strašně funny. Švih. Loď Mr. Pinky. A nyní se připojíte k našemu eliminování The Defias Brotherhood. Tak čím se spouštět tenhle ten výtah? O, takhle. Pjong. Timber is shivered. Ano, sudy s grogem explodují. Proč? Protože grog je high pressure. Tak, všechny pepperbox náboje sem. Nice. Tak a tohle je exit, ale ne. Tenhle ten level má ještě secret, dopřejte mi ho, přátelé. Kdybych byl secret, kam bych se dal? Dobrá otázka. Možná když střelím do tohohle. Jo, ten secret schovaný zatím, já už to vidím. Ha! Dobře, ale jak tam vylezu? Je tam truhlá všechno. Tam se tam nemusím odpálit sudem. Ha! Tam bude nějaké šoupadlo. Z druhé strany exitu. Mně bude šoupadlo. To je k nevíře. Kdyby spouštěč byl na hlavním kole. Teda. The flywheel. Jebat! Je možná. Ano, tady je ten triček, got him.
šikovné, no naval to sem, co to bylo? Supercharge, takže špenátový muž 200 stav. Nice. A celý 3 výstřely do brokovnice. Jej. Au, au, už jsem se, že to byl fake exit. Sergius Vibius vás vítá na své platbě. Platbě? Hola da grog! Platbě, ne platbě. Platby probíhají permanentně. Ta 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 ta. Hello? A první impové! Samozřejmě hážou ohnivý nože. That's what the imps are about. Yes, curvy dog. And I yard this and yard that. Flop. Občas to zní, jako kdyby naměřovali son of a bitch. Oddělaný pod palubí. Já, ty levy jsou úplně jiný, než byly v té verzi před 6 rokama. Je vidět tý práce na tom ohromné množství. A to je co? To je dobře. To je velice. Hola se grogo! Ty jsi to přežil jak, ty pinkouš? A sem. Dong. Ale žádný náboj do brokny. Jú. Ano, bude tady celý kanon jako zbraň soudruhu Sarkasto, tak. The Musket se to jmenuje ta zbraň. It's not really a musket, sir. I když... Oh, Gatling! I když... angličtině vlastně... respektive ve francouzštině původně... Fusil a musket byly prostě ty výrazy pro pušku, jestli si vzpomínám dobře. Protože... když neexistují jiné věci, tak všemu říkáte stejně. Tak ale tamhle je za úkol se dostat. I need the gat. I need the gat. Ah, výborně. The Gatling gun. Ten se před těma 6 rokama dostal jednou v posledních levelů snad. Sail and plunder until it is done. Tak. Střílí dokonce stejnýma sekvencema jako minigun z klasického Dooma. Nevystřelí méně než dva. Husiti taky dělu říkali, puška ne. To nevím, ale vím, že v ruštině slovo puška znamená dělo. A dělo znamená v ruštině arudě. Takže já vlastně mám klíč. Yeah! Krásně to práská, I love it! Už penát! Dobrý večer! Už se k tobě dostalo video, jak Trump flipoval burgery v Mekači. Na první neflipoval burgery, ale byl u hranolek a... asi seš hodně pozadu, když jsme to tady řešili půlku včerejšího streamu, ale dobře, dobře. Prej, jestli se to kými dostalo, to se dostalo během prvního dne po celém světě. Neexistují lidi, kteří by nebyli uživatelé internetu a nevšimli si toho. Imp vypadá jako Jack Sparrow. A? No. Jest toto exit? No. Jo, tam venku něco letí. Instantní reakce střelit potom. Dobrý večer. Toho grogu je tady fakt hodně. A máme exit. Jej, ty první levely vždycky jsou tak rychle hotový. A pak přijde to peklo té druhé poloviny, kde se z toho člověk zvencne.
Vypadá Doomguy. Můžu ti maxnout, no mám červený šátek a pásku přes levý oko. A knírek. A push. Další čistý průstřel. Beachside Bastion, a je to pevnost na pláži. A to jsou shotgun zombies, takže budou náboje. Stačí jenom dva teďka. Na equivalent Ultra Violence. Aha, já miluju tohle tu estetiku, co to tomu dodalo. Je to tak happy a přitom tak brutální. Armor. OK, jdu dovnitř. Nezamčený, troufalíci. Nedáka i strong. Abandon ship. A yes, ta pevnina. Ship. Oh, skládací brána, nice. A já wow. Dobře. Ha? Tak. Chain gunem, respektive s Gatlingem se musíme rozloučit, došli včelky. Že jedeme klasicky na důmařskou broknu. Barbaso, jdu do baráku. Neukazujte mi obličeje, přijdete o ně. Je tamhle. Starý dobrý adventury od LucasArts, jsem odkupil Monkey Island od LucasArts, že jo? Si pamatuju sama a Maxe, toho dělal LucasArts a Monkey Island taky, ne? V čase, kdy jsem byl i člověk, co adventury občasně hrál. To se tady vyrojili odkaď. Just as the founding fathers intended. Tady se děje víc věcí najednou. Tak, já taky mám čaře. Jo, je to od LucasArts, jap. Vezměte si, že studio LucasArts byly kdysi králové PC gamingu. A co jsou dneska? Neexistujou, that's what. Aha. Tohle nevěřím, že je slepej. Tohle není slepý. Dobrý den. Juhu. Zerg udělal reveal. Zahlídnul toho parchanta svrčka, co mu zvučí. Tak ho jde zlikvidovat. Kill it! Dej to Agamixum. May the beard dragons feast. Lucas Arendt, no. Je to tak? Na druhou stranu. To by dneska mohli vytvářet, nic moc. A jo, Jedi Outcast a Jedi Academy Combat ještě nebyl překonaný, zejména jak dobře se to hrálo v multiplayeru. Jo, někdo může říct, že lepší kombat má Jedi série teďka od Respawnu, jakože můžou to říct, ale většinou to budou říkat lidi, co právě nehráli Jedi Outcast a Jedi Academy v multiplayeru, protože to celý je odladěný pouze a jedině pro single player. A je to založený na Sekiru. Jedi Outcast byl toho času unikátní a od ničeho si nepůjčoval, vymysleli to od píky. Jedi série s Kalem Kestisem je, nechci říct kopírák, ale značně založená na Sekiru. Říkaj, to není slepý. Kdo tady po mně střílel, vy ksichtí? Ha? Vy? Další čin? Teda. Johnny Gat. Wow. Omička.
Jo, tvýmu kamarádovi cvrček sral v baráku co 3 týdny. Zergu, kolik je u tebe? 7 měsíců? Zerg teďka nebude v chatu, protože eliminuje, co chceš říct, křečka, cvrčka. Zergu, sej mi toho křečka. Na co si bereš tu lepící pásku? A hotovo, jdeme, počkat. A cestu vpřed. Beachside bastion finished. A něco někde přežilo. Svoje BFS jsem poznal na akademii. The Jedi Academy. Skullport a lepkový přístav. Imate. Beware of sharks! Mhm. Shiver me timber. Aktivní přestřelka hned z počátku. Ono. Pardon, jsem tady novej, neznám vaše zvyky. Vaše zvyky jsou střílet? To umím. Něco někde přežilo, sounds like pirátská strana. Ah, does it really? Au. Lead. Box of lead. By mohlo být shotgun ammo, ano. Prostě olověný kuly. Když jdeš o adventurách, objeví se na Steamu Death of the Reprobate, pokračování do Procession to Calvary. Oh no, it exists! No jo, vlastně na to jsem se vlastně kdysi koukal. Oh no, no! Sice by to nebylo tak vtipný jako Felvidek a dostal bych 1 000 000 copyrightů, ale... Nikdy neříkej nikdy. Předpokládám, že to je taky rychlá, zhruba 3hodinová hra. Jsem spadl. Timber status, shivered. Au. Vypohledu jsem se doby, kdy byla brokovnice ještě učena další dostřel. Náhodou, nedávno jsem to říkal, nedávno, možná dávno pro někoho, že brokovnice ve hrách už zase začaly být víceméně použitelný. Ty hajzel. To je jenom na těch Call of Dutáckých 10 metrů. Jasně, zapomeňte na Call of Duty, zapomeňte na ten... I patches. Zapomeňte na ten novej Delta Force. Tam jsou brokovnice totálně na hovno. Ale když se podíváte třeba na namátkově, kde jsou brokovnice, teďka, v jaký hře? Kurva, při něčem jsem to i říkal, ty brokovnice udělali dobře. Jasně, Ready or Not můžeme zmínit, že ale to patří k těm simulačnějším hrám. No, ty vole. Ano, ten Hearts of Iron eskaloval. Hello, what's this? Velice rychle. Ten můj save už není hratelný. Vlastně, přišel jsem o něm hned ten 3. týden, co jsem to začal streamovat tenkrát, protože hoši udělali velký update na Millennium Dawn. A teďka, myslím, Bobby mi říkal, že to má ještě větší update. A Češi už mají vlastní technologický strom. Teda National Focus strom. Jsem říkal, že lokaci tohle z toho skladu jsem ještě nevyčerpal, jak bych vyčerpat mohl. Feather hats, glass eyes, earnings. Nebo earrings, nebo earnings, earrings, jo, náušnice. Drogy. Si mi bude cvrkat, vysáš, tak jsem se... Zergu, ty jsi ho vysál?
Dark Tide a Red Dead Redemption jsou brokovnice dobrý. Tak Red Dead Redemption je starší hra. A tam ty brokovnice udělali efektivní na větší vzdálenost. Ne tolik, co by zvládli reálně, ale rozhodně ne na 10 metrů a la Call of Duty. A v Rising Stormu, tyhle, tam jsem nebyl pleb, takže jsem nepoužíval brokovnice, ale něco mi říká, že zrovna v takových hře ty brokovnice budou dávat pořádný džahy. Dík do hlavy. Au. Join me. Haló, Burdaman. Dáš tam na 200 metrů pořádnou palicu, tam Mozin mal proti tebe problém. Mozin problém proti brokovici, okej, okay, okej, okay, to už zacházíme do černý knihovny. Mozin dává 200 metrovky úplně s přehledem. Teda ne ten můj, protože má hladkou hlaveň jak mušketa, protože je starý 100... Jak já mám starý Mozin? 107 let. Jo. Ne. Víc? 112 let. Mám 1914. Já mám carský, já mám carský. Řekl bych Insurgency Sandstorm. Jo, tam určitě, jelikož je to jedna z těch realističtějších her, tam budou brokovnice se chovat relativně normálně. Ale vždycky, když vám bude někdo tvrdit, že brokovnice jsou k ničemu na, nevím, 30-20 metrů, tak je odkažte na video, co udělal Geraint Thumb, kde doslova si dali za úkol vyzkoušet, na jakou vzdálenost jsou brokovnice smrtící. A myslím, že s double load buckshotem trefil, a už jsem to tady taky říkal, na 175 yardů, tak si to převeďte na metry a já. Ten balistický gel, to balistický torzo bylo roztrhaný. Jak mě napít! Jak hrubé! Drkám do kamery. Tak jo, pojďme dál! Pomp, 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 pomp. Is secret? To začíná, už začíná ten fantasy element tohohle z toho goofy modu. And I love it, I love me adventure. Brokovnice jsou airsoft batril. Dobrý den. Byl vržen vpřed. Nezapomeňte, hoši, když máte 12 brokovnici, ty vole. A koupíte do ní slagy. Máte smoothbore 50 cal. Jau. To je certifikovaný Romero moment. Je k tomu. Velice nepříjemné. Velice nepříjemné, 30 HPček zbývá, dobrý, 55. Ten room healuje dobře. Oh, to je exit, OK. Skullport finish. Blokovní se jsou airsoft extra kroky. No nevím, slyšel jsem legendy o airsoftových hráčích, který schytali od naddimenzovaných kretenů zásahy, že si museli vyštipávat kuličky spod kůže. Velice nepříjemná představa. Jo, tak to vypadá, když trefíte člověka na úctyhodnou vzdálenost birdshotem. Že to ze sebe musí vyštípávat pinzetou. Ale já mluvil o buckshotu. To nejsou milimetrový kuličky. To jsou... Ty magnum buckshoty, tyhle, to byly snad 5mm. Byly pořádný gule. Pokolik oni jsou v průměru nějak... 3,5. Nevím, oni jsou různý, jako... V deklarování munice do brokovnic se dá tak krásně zamotat, protože všechno je to takový normovaný, ale zároveň ne, takový random. Markus má ty 8mm. To už jsou pořádný míčky. Jo, to když napálíte do člověka, tak lítaj kusy, to jako Přesně jak to říkal Cliff z Thunder Ranche. Well, physically remove a chunk of shit from your target and toss that chunk of shit on the ground. Jo, brokovnice nejsou fajn, když střílíte po člověku, který nemá žádný body armor.
Body armor samozřejmě krásně chrání proti brokovnicím, o tom žádná, proto se nepoužívá jako everyday zbraně, že jo, v militarii. Protože všichni nosí body armor. Ale jakmile s tím trefíte nějaký soft target. Bez kevlaru, bez balistiky, bez ničeho. He dead! Na Metan City jsem slyšel historku, jak larpovej tank trefil kanonem mutanta a 17 metrů borec byl poděbaný i skrz zbroj. Jíh! Ano. Němci v první válce, když na ně nalítli autistický americký mariňáci s trench gunama. Umím si představit, že jako úplně duševně nezvládli ten výsledek, co ty brokovnice dělali v zákopech. Proto si taky Winchesterovky toho času vysloužili přízvisko zákopových zbraní. Proto když byl během první světové války, nestihli to, navrhovaný samopal Thompson, tak mu říkali, že ho zákopový koště, trench broom. Původně byl mimochodem navržený bez pažby. Právě kvůli tomu. Pak společnost Auto Ordnance a soudruh Thompson zjistili, že bude možná lepší v těch 20. letech, kdy byl dokončený první Thompson, že jo, 1923, myslím, že možná nebude od věci tam dát pažbu. Ale byla odnímatelná, vlastně vždycky u všech Thompsonů je pažba sundatelná přes ten čepík vzadu, to je fakt, to je na kolejničce tam pažba. Full brass 9 double buckshot. K brasná boje jsem nikdy jako ze svých brokovic nestřílel, vždycky plastiáky, jo, ale full brass, ty vole. Jesus Christ. Původní název Thompsona byl Annihilator. A tady někdo hrál Battlefieldy, kde ho skurvili. Pum. Kde, kde to vůbec jsem? Jak se to tady jmenuje? Pillage Village! Of course it is the Pillage Village, arrr! Why be pillaging this village in? Nej! Au! Oh. Já, vás víc ne, tady sneaky Spectre Pinky. Já u 22 HPček? I'm actually perishing! Ale ne, tohle byl Monster Closet. Nábojů je dost, je to dobrý. Bartoš, kdyby byl cool. Je, zeptejte se Bartoše na zbraňový zákony. Uvidíte, jak se vrátí do továrny na stavení, bo říkat, a my je máme nastavený dobře, ale. A v momentě, co řekne to ale, tak víte, že je to A fucking liar, to je to samý, jako, a už jeden politiku zase, co, a je bonusový stream, můžu si dělat, co chci. To je to samý jako v předvolební kampani soudruh Pávek říkal, máme velice dobře nastavené zbrojové zákony, ale uvítal bych jejich zpřísnění. A co teďka propaguje? Všechno co Vyťánek. Zákaz tlumičů na pistole, neboli na krátké zbraně. Zákaz tohohle, omezení tam toho, povinný psychotesty. Aniž by věděl, jak tohle to funguje. Soudruh Politruk jede full on commie grabbing. There's always a but. Je můj chain gun. Ne, hrozně jak já mám vpálený v té lepce v Doomu miniganu říkat chain gun, protože tak to bylo, i když chain gun je úplně co jinýho. A, misio partiže. Ano, silniče můžeme používat. Co je silnič? Většinou větší prachová náplň ve zbrani. A ne, Wildovi ty vole, Wildovi Magnum Broky. Na posledním natáčení Steel Range teďka v pondělí, kdy jsme tam vlastně byli, teď minulý pátek. Au! Vole, já myslel, že umřu z toho, jaký recoil to mělo s tím KSGčkem. Špenát! No mercy! Mein Leben! Ne, počkat, to je špatný dům. Broge. Hello! Bye.
Magnum Slugy jsou taky kopané. No však je měl též. Bylo to krásně, to mám natočený, já jsem to dal do toho do té KSG 12, do každý tuby jinak. A ty obyčejný náboje, to prostě blaflo, bouchlo. Ty magnumy dělali tyhle pomalu dým, jak kdyby jsem střílel mušketu, prostě takový oblak kouře z toho vyletěl vždycky. A moje rameno přeskočilo, ty vole. Líbí se mi, jak si všichni stěžují na mozy, na ty klikovky, ale ty vole, dejte si magnum slagy do brokovnice, co má krátkou hlaveň. A ještě je bullpup. KSG 12. Pain. Bo poprvé, co jsem si stěžoval na recoil u zbraně. A co jsem střílel fucking 4-5-4 kažulem, jo? Nebo kejsolem, nebo jak se to vyslovuje, ta bullshit ráži, která je o ničem. Desert Eagle nic není. V 50. Proti tomuhle. Osmička Mauser v karabině není nic. Proti tomuhle. Střílný jejich. 454 filthy casual, jo? Jo, to jsme říkali prvně, když jsme tu ráži poznali. To byla éra Dark Souls, když jsem se seznámil s tou ráží. Přesně tak, Ghibli. Filthy casual rounds. Prej je to náboj proti medvědům, mi říkali. Jelikož my Češi s medvědem s medvědem problémy nemáme? Nejseš ty zmrde. Tak můžeme osrat, že jo? Oh, to byl ale jo, já jsem to 100% dobrý. Skrvy z kalery! Zerg říká, já z toho střílel z Benelli a kámoš mi tam dal postupně zesilující patrony, poslední byla opravdu do nebe, jasně. Shiver me timbers, what be happening? The demons have turned into pirates once again. I mean, the pirates have turned into demons again. Who might be behind this time? What be going on? And what foul smell be this? It'd be like they're cooking something. Guest of honor, Aelstorm. Arr. Timber status shivered. 458 celkom v Gerendu, ale to je meme. To nikdo reálně nepoužívá. Do not work so... Zajímavá pracovní morálka. Nesmíte pracovat střízlivý. Co občas v YouTube říkám taky. Proč mám tak málo nábojů do všeho? It's time for a new gun. Mankubus! To je dobrý, nový nepřítel, ale žádná nová zbraň! Fouchni. Vyleď. Wow. Jo. To je instakill, když mě to hitne, nice. Takže tohle je varianta, jo, mapa 7, tohle je Dead Simple v Pirate Doomu. Wow. To je hezký, ale na Dead Simple jsem měl v Doom 2 daleko více zbraní a munice. Dokonce byla i přípravná místnost, tady není. The fuck am I supposed to do, man? Mně přijde, že ve sněmovně jsou všichni už hrali furt. No jak to bylo s Pekarovou a s tím Koksem? Bez tak šlehá svině jedna prolhaná, ne? To je špatný, mega špatný, dělá tohle něco? Ne. This is big bad, jako. Tady se mi zabít aspoň jednoho toho mankuba.
Oh well, let's go. Ah! Umři! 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 Yeah! He did! Got him, got him, got him, got him! Dobrý, mám high ground. Prosím munici, prosím munici. Dobrý, grog je fajn, co je tohle? Box munice, 50 ran do rotační srandy, ok. Zůstaň hezky dole, zmrde. Zůstaň hezky dole. Na fuck! Prosím, netref sudy, prosím, netref sudy, prosím, netref sudy. Ah, Jesus, tohle není příjemný. Tak, moramo. Shotgunamo. A mě si nepřijde to zmrde, tak pojď. Ja. Ty oni z nich padají grog sudy ještě? Tak pojď. Šňup nosí Bartoš, rejží a nudla oka. Česká politika, ladies and gents. Ty vole, I'm dodging! Fuck, I stopped dodging. Well, ještě, že tady je healing. Drahý vývojáři, naser si s tímto levelem. Děkuji pěkně, Turfult. Dneska si nevšiml pozvánky, a to jsem jí dával na dva kanály. Treasure dig! Wow, to je mapa. Čas na adventure. X marks the spot. Jdem hledat poklad, zmrdí! Dobrý, poklad je. Má náboje zadarmo. 164 bullets. Pirátské tažení, když jsi v opozici. Anyway, abychom zakončili kapitolu o brokovnicích. Jo, jsou kurva smrtící, když oponent nemá balistickou ochranu. Nice, nice. Takový zvuky dělal náš pan učitel na průmyslovce. Všichni, kdy chodili na průmyslovku v Hutný hoře, vědějí přesně, koho myslím, a nemusím říkat jméno ani vzezření. Tesla GMI mít může být za autem i za zdí. Hele, oni ty slugy zas takovou penetrační sílu nemají. Samozřejmě problém je v tom, že mu zlámeš žebra. Když to level 4, level 3 zastaví. Hello, what's this? Kompletní mapa zóny. Ah! Jsem hapal. Som upad, povídám. Requires a yellow key, jo, to je označený zde. Víte, co mi to připomíná, hoši? Tohle je ta lokace. Moje dobré časy ve Stranglethorn Vale, kde jsem nehrál jako kretén a užíval jsem si zónu a neotravoval ostatní hráče. Au. Dáme si trošku toho Vietnamu koka. Au! No, to jsou ty hitscan zbraně, no. Tenhle ten mod se drží z old school Doomu, takže na velkých mapách, kde jsou hitscan nepřátelé, tak to bolí. Pokud by někdo nevěděl, co znamená hitscan, jsou to zbraně, které nemají cestu k cíli a zasahují okamžitě po výstřelu. Tam přiletěl kam? On je tam to údolíčko. Ger. Napepřit. A kam léčíš, kurva? Tam zaletěl. You got the musket. Ow.
Moje 200 nábojů jsou gone! No, boostuju armor, když nic jinýho. Ulti grants your armor. Plop. Konečně. Pěkné místo. Jule, pirátský kakodémon, tak se ukaž fešáků, má šátek. The Durak démon. Padni. Dělej. Žijou ve stromech, Dave. Já jsem slyšel Richterovu, jak hlásá podpoře rodiny, mateřské a dostupné bydlení. Dlouho jsem se nezaspal. Richter... Co to stvoření vůbec té politice dělá? No jo, vlastně! Když je to úplně zbytečné, nepoužitelné nic, tak jdete do politiky. To jsou peníze bez práce. Základní chyba našich politických systémů. Platy politiků. A včera jsme zjistili, že si je navyšujou. Protože chtějí dýchat s národem, tak si je nenavýšej o 14%, ale jenom o 6,9. Nice. Tak, srovnejte se hoši do formace. Víte co, serte na to. Má velice nepříjemný centr, tato mapa. Náboje! Náboje! Propadni, impe. Tub! Jdi to sem. To vidím. Das ist die große Pistole. Kampfpistole. Bereme HPčka, výborně, ammo. Tak jo, konečně můžu tancovat. Kurva, ale ty hitskeny, au, it hurts. Kolik je monster na tomhle hledu? 127, Tohle je věc, co Project Brutality a Brutal Doom mají pořešený dobře. Všechny zbraně tam mají travel time. Ale hold, jedeme old school, tak jedeme old school. A toto vyšlo před pár týdny, tohleto. Je to milostný dopis totálním konverzím a pirátským hrám, tak proč ne? Ani mě můj zlatý mok nechtějí nechat pít. Měli bychom si vybudovat zvyk věšet piráty, i když nejsme příbořský stát. V pořádku. To by neměla být podmínka. Let's go. Jdeme na vyšší patro. Kdybych mohl se skočit pro tu bambítku, bliať. Oj. Okay. To bylo. X-Marks. Počkej, já tohle ammo si vezmu jako bez rozmyšlení. To si klidně couvnu rád. 50 ran do getu je nutnost. To říkáš na Space Marine 2, že už může mít i Dark Angel, je tam nějaký rozdíl, nebo to je jiná barva, nic se nemění, nebo se mění velikost i brnění. Co to je za gramatiku? Je ti 12? Za prvý, Space Marine 2 je sračka, která je obdivovaná lidma, co neznají Warhammer a jeho lore. Což mě mrzí, protože i Sargonovi se ta hra líbí, protože on na lore sere, že jo, on dělá jenom miniatury a hraje deskovku. A to, že tam jste Dark Angel, tak je to doslova jenom repaint, protože kapitola neznamená absolutně nic v Soulhammer 2. Ve Space Marine 2. Oh, got it. The Blunderbuss. Tak se ukaž, dělej. Tub. Pojď sem. To je Archvile. The Witch Doctor. Boy. Sir Archibald. Padni! The Big Tube is here. A co EDFC, jak je na tom? Trošku jsem vyhrál. Už nepotřebuje Epic Game Store, je trošičku optimalizovanější. Jo, EDF 6 už se dá hrát.
Problém je, že ten levelovací systém už mě od pětky tak omrzil, že mě to už tolik nebaví hrát, protože to získávání věcí tam je tak brutálně pomalý. A to mám zapnutý cheat engine, který zvyšuje drop rate o 10x a stejně je to málo. Fish to rovnou napsal, a co cheat engine? Neboj, Fishy, mám ho zapnutý a i tak je to grind jako hovado. To je hra pro partu kámošů, kde se zlijete a paříte a zabijete emzáky. To mi EDF naprosto boží. Jinak je to... Je to hra, jako by byla stvořena pro vý... hello. Digia. Jako by byla stvořena pro výherní automaty, kde vházíte prachy za continue. How do I dig? You need a shovel. Okay. Where's the shovel? Zergu, ty jsi tady na předoperační. To tě nezávidím, that sucks. Pozval si tě už Vávra hrát KC2. Proč? Protože bydlím tam, kde se to odehrává. Tě nejsem agroul. S Vávričem se uvidím nejdřív 21. listopadu na koncertě, ale nebudu ho ničím takovýmhle otravovat. To není jistý, jestli budeš muset. True? Ale pořád je to na hovno, Zergu. Jsem pod palbou! Crunch! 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 God damn, the tube is fun! The blunderbuss says so! Blunderbuss is life. Kdo? Prva kdo? Timber status shiver 32 HPček, run! A ten imp. Heal. Tak, natopované Amoro. The gun of fun. Please give me some lead. Rumcajzův salát. Tak jdeme vykopat tu magickou věc, protože I'm interested. Už to tady tisíckrát zaznělo, že jsou tady zbraně z Outlaws, ano. Sprite se dobře portujou. I dig. Vykopat jsem klíč a zlatou truhlu, arr. A prastarý výtah. It's the Tish people! Tady je spousta nesouhlasu s mojí pozicí tady. OK, rozumím. A dál? God damn, to je sila! To dobré, kvicht! Tohle je taky z Outlaws, tahle ta Winchesterovka, která tady larpuje jako mušketa. Já jdem, potřeboval bych víc takovýhle Total Conversion modu do Dooma. X marks the spotlight. I've got the shovel. There's a bunch of bad boys. Bwah! Bwah! A jsem bez broku. Teda, bez olověných gulí. Haló, kytka. Podezřela kytka. Dělá to něco? Ne. Armorová runway, beru. To je všem tohle, to jsou domorodecký... proto tady byl ten Witch Doctor, to je vesnice domorodecká. I get it. Už by na mě nemusel zautočit. Kolik ještě monster, dost. Okay, tak I take ammo. Oh no. Byla to past.
Tak jo. Kaj se! Kaj se! A! Vás dechněte a vy vydržíte. Au! Piu, piu, pia, pí, pia, pio, pia, pia, pio, pio. Au. Kurva, kdo? Ale. Vážně? Můžu prihyč? Můžu. Červený klič. Tak, chlapečka, pojď. Okay. Oh. Okay. The fuck? To čo bolo? Ammo box. Tak jo, no. Červený klíč potřebuju k... Tudy jsem přišel? Aha. Protože existuje HD Remake Outlaws. Já bych řekl, že Night Dive Studios, jelikož remasterují každý boomer shooter pod sluncem, by měli svoje pařáty zarejt právě do Outlaws. A kompletně ho zremasterovat. To by bylo něco fajné. Není jiný studio, kterým bych to svěřil. Tak ale kurva. Jo, tudy. Oj. Oj. Aha. Velký žlý, velký špatný. No, šuterino, turfulino. Plop! Škoda náboj už tohle. Dobře, jedno monstrum někde tady přežívá and I don't care. Kde je remaster William Shatnerovi a Tech Waru? Tech War je garbage hra, proto není zremasterovaný. Takhle ti to řeknu, Markusy. Woohoo, exit! Treasure dig, finished. Bulletstorm Fort. Oh, je to snad předzvěst toho, jak se po mně bude střílet. Já uteču. Neuteču. Plus no kill. Náboje. Dobrý den. Operation Body Count už je předělaný formou modu do Dooma, takže tam si můžeš najít. Akorát jsem zapomněl, jak se jmenuje přesně v GZ Doomu. To dělávka Operation Body Count. Si takhle trajáte se svým Gatlingem a nemůžete zastavit vibe! A chaingunneři vstupují na scénu. Mí oblíbený hitskeneři. 15 zápéček. Což mě zabije nějaký hitskener, to je zasraný. No pojď blíž, pojď blíž! Lop. Lop. Možná proto se to jmenuje Bulletstorm Fort. Chaingunneri všude. Abandon ship. Kimber Shivert. Nevím, co tohle dělá, ale zmáčknu to.
No! Boom! Kasadarmon! První týden, co vyšel Doom Eternal. A ten stream! Kasodemon! That was bad! Ah! Kurvený hitskeneři, nenávidím vás! To s Souls taky můžou jít do prdele. Wow, no jasně, ze zadu se portí ty kurvo jedna zažehnutá. Jebat! Fuck it. Ty kurva. Shiver, shiver mi timbr. Je, furt ty vole, zezadu někdo tady, kolik je tady nepřátel, 150. Au. Hitscan, boom, hitscan. God, I hate hitscan weapons. Vstoupit hlavní branou je sebevražda, to no. Chcípni hit scanere. Je, tady by to mohlo být fajn. Tohle je věž, věž má zdi. Přivítán hit scanem. Nice. Zdechni, říkám zdechni! Tuhle sekvence, hoši! To běhni rychle! Burp. Hello. Ah. Všechny armory, všechny HPčka, narví to sem. Já to nepotřebuji zabít. Je tam něco, co potřebuje zabít. Hop. Je rozeběhnout. Ah, je to tam. Ně, ně. Armor. Usnout armor! A ono to neinstakilnulo, zrada! Tohle, co to je? Invisibility, tak ničemu! Nobody uses this! Bum! Bum! Co? Bum! Ok. A ještě není dobyto. Tyhle, tam to lítá, tam to ještě lítá. Já budu muset určitě pod tu pevnost. Nevím k tomu, jak to vypadá rozložení. Burp. Podíval jsem se na svůj stav. Amunition a amunition ist non existencio. No, z chain gunu padá celých 10 ran. Dobrý, 50.
díkudle. Jo, tam jich je, tam jich je! Bouchni! Bouchnul. Ale co ty tady chceš? A ty taky. My všichni. Vy reformisti! Má náboje do ničeho. Come on, come on, come on, come on, sbírej, sbírej! Jupia, pípě! Naší invisibility, ty vole, mhm. A very practical! Dobrý, dobrý, už jich ubejvá, už jich ubejvá! Okay, I click. Tak postřelejte se mezi sebou, debílci. To. Ten kanůnek! How do I get up there? Ah! Glorious melee combat! Au! Chci střílet grog! Grogáty, grogový granáty. Fuck. Kdo vás sem zval? Četla si jich pevnost. I don't care! Vyliš mi polevu! Ou. Asi tady nepamatuju. Jak jsou ty náboje drahý? Tak, jak se teďka dostanu? To potřebuju, to nutně potřebuju. To je rocket launcher týhle z toho modpacku. How do I get Mr. Cannon? Dej to sem. Tady nabere všechny vedlejší blbiny, ale... A? To nie je ještě tajná místnost. A? Alright. Jo, ammo bag, nice. Au. Těch je jenom 12. A pořád jsou všichni hrozba. Tak kanůnek ale. Jak? Kde secret button? Čet se úplně odmlčel. I want the smooth bore. Musím ještě vejš, ne? Ale
co to je a na co... Halo, it is Skenerok, the Lord of Mnui. Jarharhar. Bože, to se... Jarharhar i tobě, Skeneroku. Jarharhar, mechadne. Mashallah, bratře. Počkat, to je... Those are different pirates. Šiver mi tím. Tak a dost. How does Turfold get to the boom boom? To je to skrze jinej? Chat vibuje, já vím, že chat vibuje, všichni vibujem. Ale já chci můj kunon. Jar har har mrté. Tak tohle popojede jenom takhle zlehka. To je nějaký perčík, který je super secret na zasažení, no. Ach jo, a nic, asi na to počkám, až to bude v regulérním dispozicíu. Ring of Ghoulish Glee a 33 agility, 50 stamina. Tady někdo flexí. Tady někdo flexí, že má happy dropy. Tak, ale když to zmáčnu po druhý. Sjede to dolů? Ne. To tohle, je to buton? Ne. Na fuck it! Dobře, kam mám jít? Secrets 1, no, to je přesně ten kanůnek. Jde, pačenganek dobrý, dobře, no. Tohle stále stojí, no, to je... Nemůžete říct, že tady nábojů není dost. Takže jich ještě žije 10. Někde je 10 monstas. Peglegs! Se dají použít jako baseballový pálky? Improvizor nemá... Ty. Wow. A? Secret reveal, dobře, našel jsem tajný klíč k supercharge, which is nice. Ale co, určitě to nefungovalo pro pana kanunka, co? Tady to totiž nevypadá, že by někdy byl skrytej spouštěč na to. Kdo jsou fervený veve? Kdo se nepobil v pirátském kostýmu, není chlap Zerg. Pirátská posádka rozbrečela morského panice. Zergu, tvoje pirátské příběhy jsou... Počkáme s tím po 10. večerní. Ježa, serte na to, tohle je můj stream, my tady nehrajeme žádné televizní pravidla o tom, co se smí a nesmí kdy říkat. Stejně si pro nás přijdou. What? Já jsem možná chtěl vyskočit. Dobře, ale k čemu teda chci ten červený klíč? Já vím, že ta akce byla super. Jdeme. Jak je to na tom parchmentu, tak vůbec nevidím ty barvy na té vápě, ne, že bych byl nějak jako extra schopný vidět barvy, ale v normálním důmu mi to jde. Vůbec nikde nevidím červený buton. Ten to prostě nikam nevedze.
jako můžu jedním okem koukat, jestli tady opravdu není super secret spínač na ten kanůnek, no prostě není. Tohle příjezdovka, ne, není, ale... A tady jsou červené dveře, finally! Tady bude těch 10 zapomenutých, co? Tub! Někdo dostal squishory, no. Ej! The old shipyard. Tvůj chlostaj. Jo, tohle je klasický dům. Tady nefunguje stealth jako v brutálu. Tak, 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 tak. Jen se požerte mezi sebou. Please give me some ammo. Je tady jenom 100 nepřátel. A tohle je teda loděnice, jo. Au, ty vole. 100 HPček v první minutě mapy pryč. Au. Hit scan všude. Škráp, škráp, škráp. Brrrr. A 305 ran do 304 do rotačního mužíka je dobrešt. Ten budvajz je hrozně slabý, ty vole. Up. Disappointed. Shiver me timber. Pojďte kuci. Pohni mi s tím. Ty random hity od těch hitskenů, ale to je pain velkých map na starých Doom pravidlech. Člověk jde... Ah! No, nesmí začít střílet, nesmí začít střílet. Ty. Peklo jako pirátská velmoc, no se podívej do politiky. A tím není třeba provádět nějaké další diskuze. Oni jsou chaos, oni jsou peklo, neřádi, holota, darmo žrouti a budiš k ničemu. Všechno korektní hlášky. Vedle zmrde. Chuligáni hovacký. Já vím, že u těch blbečků nemůžeš použít tu následující hlášku, tu škodu zaplatíte. To je to všechno rozkradený zdaní. Tam nějaký borec tam vede monology. Okej, nazdar. A kurva, já na něj spadnu. Ne. To byl jiný meat grinder tohleto. Stísněné prostory. Not fun. Beware of sharks. Já otvírám buddyho dvojku. Low quality beer. Hello.
Okay, let's jump for the blunderbuss. Nechci display options. Got it. Okay, tady bych ji asi měl použít, protože hra si to žádá. A já neodpovídám negativně. Crunch. Ty vole, ryba skáče. Aj. Oni dám, že jich bývá jenom 30. Zrovna při weapon swapu, který ve starém Doomu byli pomalý, jak vidíte. Eternal to velice zrychlil. 2.16 taky, jestli si pamatuju, tam byl taky rychlej weapon swap. I když to nebyl původní rule set té hry. Ty zmrde. Co dělá tohle, nevím, ale zmáč... Ale co jsem to zmáčkl, Aaaa! Já přesně tohle nechcete. Přesně tohle! Vlastně, Gatling. No jo, dva se za mnou spávnuli. Klasika. A celou sekvenci znova. Oh yeah! Mrtky. Lop. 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 Nebrat, nezapínat, ale kurva mě to zavřelo, tak stejně musím. Aaaa! Oh well. Internally and externally. That was terrible. Ale mám červený klíč. Jaja. Jajo. Majo. To by do mě se dlouhlo. To je ten červený klíč. Hollywood. OK. O, pán se glitchnul, to nepotěší. No teď kam, že to reálně vede? Zbývají 4 enemigos. Tom. Zas bude někde. Think I got it. Ale tyhle MIDI soundtracky, ty mají prostě něco do sebe, stejně jako klasická pixelovaná grafika. To je vibe, to je estetika. Jediný červený dveře jsou tyhle, je to možný? Jo, je. Yeah.
Já se do té nádržky podívám. Tam něco nesedí. Au. Tady do té konkrétně. Kde se tam dá spadnout? A nedá, je tam neviditelná zeď, je to zrada! Okay, rozumím to správně, že mám jít tady. Jo, všechny jajíčka jsou mrtví. Dobře. A kudy jako? Time to get serious. I got it! O level pozdějc, ale I got it! Teď někdo sežere tub. Au, tady. Celou dobu to bylo tady. Jo. Mm. 100%, my dude. Almost empty warehouse. Almost. Počet nepřátel 1. Oh, boss fight, boss fight, boss fight, boss fight. OK, posadit jako člověk. Devět kanonových koulí, hoši. Oh, it's spook time. It's gonna get spooky and spooky. It's spooktober. Indeed! Já bych ty sloby tady měl občas nějaký nechat třeba, že jo? Arr, it's the Spider Master Pirate! Exploitino! Já nevím, jestli to bude stačit. Jo, bude. Jeboa. Get fucked! Teď si vezmu své ammo. Jana Michailidu po vytrhání obočí. Vytáhni ten obraz pryč z mé hlavy! Šňupo komunismus! Šňupej olovo. Tohle si vezmu s dovolením. A tady má svůj funny picture. Je. Jdem, no. Oh, it's Stargate time. Undersea Haven, it's Cthulhu. Blimey. It seems like I haven't swabbed that place in a good while. That were the second biggest spider I've ever seen. What might be this strange blue-hued structure emerging from the depths of the sea? Arr. Jsme v Cthulhu Landu.
Cthulhu Hul, jak říkal Zerk. The Deep Ones welcome you. Eat lead. Cthul. Hej ty. Monk. Je zmrde. Fupe fotgun. Cthul story bro. OK, new weapon plus. Beware of parrots. Arr. A tady klíč. Revenanti. Jo, oni střílejí papoušky. S bombama. Of course. I warned you. Tohle je jiný místo. Tohle je rozhodně jiný místo. Pán Kubusman. Hej. Op. Už mám zbraně, ať se tě nebojím, ty ksichte. Dobrý den. How we doing? Crunch. Blunderbuss strong. Vážně? Dobro to. Timber status. Vy víte. Prrrr. Papagaj inkomuje. Buton? Bamba mi lomborari mombarebra moje. Supercharge. Snaž to vidět, vičmoudi. Fotgun. Ne, prázdná lev. Je mi tu správnou. Kamatý žraloky, jo, to jsou čonky. Fat žralok, it's Fat Shark Entertainment, everybody. Is this Dark Tide? Hi. 50 HPček v prdeli. You need the žlutý klíč. Chat vibuje, 140 lidí na streamu, čili nikdo. Jaja, Turfult streamuje old school retro. And I don't care, protože je středa. Ofem to? Oh.
tohle je... tohle je místnost. Tohle je definitivně místnost. To je moje. To je. Trohaj zlu všichni. Tak pojďte. Já bych to mohl udělat zajímavější. Pojďte za mnou, hoši, pojďte! Jo, fungovalo to. Hazár. No, hotovo. Ne, není to hotovo, definitivně ne. Oni počkali. Grogy! That's a lot of ammo. Zaměstnanec na vás. I tady! Toto je za stěny. I tady. Já jsem se netrefil, au. Jeee, pan byl žvejknut. To potěší. Hej, to zmáčknu, co na mě vylítne teď? Nic. Nic? Teď v týdnu mi bylo řečeno, že Spaceman 2 je super hra, jasná goty jen protože prodeje. Ano, protože prodeje udávají kvalitu hry. Je to jasný, že ty normíci jsou z toho úplně vyplácaný, protože to je hra, která nevyšla takových let. Jenomže... ty vole. Tak, kup si Factorio přesně. Viděli jste ten bratříčku v tweet mimochodem? On nemá kapacitu zvládnout Factorio, to radši vypnul, že to je na něj moc... ty zmický. Což je hrozně vtipný. Přesně, podává se i Call of Duty a to je garbage. Vím, že prodeje Call of Duty jsou ještě pořád doběhem z popularity značky. Tam si myslím, že i je pádný to, že ty prodeje Call of Duty zas tak jako žavý nejsou. Kdybychom to brali jako novej titul. Papagájos! To nevím, já už mám Black Ops 6 preloadnutou, protože na Game Passu nebudu za ní dávat prachy. Mrknu na single, když bude dobrý, řeknu, že je dobrý, když ne, tak ne. A o multiplayeru moc dobře víte, co si myslím. Podělaný čínský Delta Force je lepší. A to byste neměli chtít. Bratříček ještě aktivní. 40 tisíc follow... Ah! 40 tisíc followerů na Twitteru má! Takže z něj je terminal je online retard. Belly of a whale. Ano, jsme ve velrybě. Certifikovaný in... I'm inside the whale! A piráti taky. Let's. Skoro nehitskeny. Poslední Call of Duty, co si hrál, bylo Infinite Warfare. No tak to je 8 let, no. Nešlapat do žaludeční šťávy, nebo co to je? Nevím, to hnedka za hubou nebude, ale určitě to není zdravý.
Au, kudla. Kde to kurva jsem? Teda já vím přesně, kde kurva jsem, ale stejně. A! Ho-ho! What's that, a French pirate? Takže není úplně prdel se vyhýbat projektilům. No, když ty vrací kudly jsou tisíckrát méně vidět, jak v impářský firebally klasický. To říkám! Jesus, what a place. Hello, what's this? Ne, není to secret, nevadí, náboje jsou dobrý. Já za chvilku už budu mít půlku vystřílenou jenom z tohohle sektoru. Dá se to bude říkat sektor? Ty, a pálí, jop, to definitivně má 12 HPček, guys. Boty, co dělají boty? Antiradiační ochrana, very nice. Berzerk, 100 na 100. Ne, nevím proč, ale do hlavy mi vlítla myšlenka. Představa Czech Clouda, že hraje těžce namodovaný Doom hry z donucení, protože mu za to nějaký sponzor zaplatí. Nepravděpodobný, ale představa je to velice zajímavá, protože aby ti někdo platil, že hraješ jeho mod, to je blbost, že? Ale, můžete si představit, jak by reagoval na to? Což on stejně asi žádný důmař není. Hele, čete, já si jako myslím, že tohle už je úplně jako proti filozofii Doomu, který jako byl postavený na tom, že máte nějaký zbraně, máte nějaký levely, je jich 32 a to je úplně jako hotový, jo. Čili jako já říkám čete, že tohle se mi vůbec nelíbí. I když jsem za to dostal prachy, tak to hraju z donucení, že jo. Ale ta kvalita prostě neodpovídá tomu, co si představuju. I když jsem to vlastně nikdy nehrál a jenom předstírám, že hraju hry. Já si jako myslím tohleto, no. Dáte papagája! Vydržte botičky, vydržte ještě chvilku. A proč bych jako měl hrát na Nightmare obtížnost? Ta hra je přitom jako těžce neférová, nikdo to na to nedohrál, i když je toho plný YouTube, že na to lidi dohráli. To mi jako přijde, že jako není férový vůči mě, jakožto elitnímu hráči karetních her Hearthstone a teďka koukejte na tu smrt, jo? Nja! Čede, zdá se mi to, nebo originální Doom neměl pirátskou tématiku? A už víš, kde je Itálie, ty debile! Já se obávám, že 5 minut po tom, co odstreamoval ten GeoSearch, nebo co to hrál, tak to zapomněl. Nebudu se bavit s člověkem, který neví, kde je Itálie na mapě, do prdele. Středoevropan, co neví, kde je Itálie! A čede, jako vám to jako nedošlo, že jsem to jenom hrál, jako předstíral. Yeah. Tell that to your mother. Czech Cloud je přesně ten typ člověka, který by radši, aby Linkin Park stagnoval, než aby uznal, že mají prostě zpěvačku teďka. Yeah, bože. Neobmalená základna sběrné idiocie. Ne, botičky, proč mě selháváte právě teď, v momentě...
Třeba to blbá hra je pro prachy, zatím ještě nekrachnul. Znáte ten jistý příběh o finančním úřadu? Blba za prachy dělal Josef Alois Náhlovský. To byl náš oblíbený blb, který ve skutečnosti blb není, ale dělá blbce za prachy. Kurva mač, ale tohle to není fajn level, kurvený žaludeční šťávy! Ne, to je na quick load, to už je moc. Ne, tohle se musí postupně začistit, on jich tady moc těch zmrdů není. Fiala to taky dělá za prachy. Já si obávám, že on toho pitomce taky nepředstírá. I když teda ta jeho úroveň lhaní je na úrovni toho, že haha, dělám ze sebe blbce a stejně mi to jedno, protože mám prachy víc než celá republika dohromady. Jack Cloud prohlásil, že Iron Maiden nejsou metal, takže... No, on to neřekl takhle, já to video viděl, bohužel. Ten záznam, myslím, komentář od Hajzeta, nebo kdo, ne, kdo si z toho dělal, protože já si teďka nepamatuju, to je jedno, není důležitý. Ale řekl o Iron Maiden pěkný bullshit. Je pravda, že současný Iron Maiden, tak jak je teď, a mimochodem včera, myslím, zemřel v 66 letech jejich OG zpěvák, takže Big F, ale... Současný Iron Maiden a jejich album Senjutsu, kurva, není nic moc. To se shodnem. Je tam příliš málo kvalitních kousků. Nicméně... Tvrdit, že Iron Maiden není metal. Oh, you about to make a man name for yourself, I'll tell. Zdar ho pamatuje naživo, nice. Au, kurva, hitscan, tady. You're gonna shiver some timbers with that statement, laddy. Pálí honem na pevninu. Kša? Toto místo je prokleté. Konečně 200 armor vidím. Je to prostě vestička jiné barvy. Tak jak to bylo původně v Doomu koncipované. Barva udává sílu. Takže když je armor bílej... Ne, Turfult, ne Turfult. Musíme si vyslechnout politického komentátora, co to tedy jen je ten metal. Čete, já vám vysvětlím, to je metal, to je, když já řeknu, že to je metal a jinak to metal není, protože já jsem arbitrátor kvality veškeré hudební produkce a tím pádem vám samozřejmě můžu určovat, jak hudební žánry existují a které ne a které považuji za skutečnou definici jejich původu a které k tomu samozřejmě nesedí, protože já jsem arbitrátor veškeré pravdy. Mimochodem, jezdil jsem do Bruselu za vaše daňové poplatnické prachy. Je to tam úplně super, ale nedozvěděl jsem se vůbec nic, protože můj mozek na to prostě nemá kapacitu. Ale můžu vám říct, že Sváťa Barek úplně úžasně kouří péro. Ne, nadarmo se mu říká Sváťa má rád párek. Yeah, it's getting spicy over here. A přes teplák. Pohuleno po Evropsku. Ej mi HPčka, je to exit, že jo? Ne, není. Hamby málo, no to má, no, blbec jeden. Řekl bych plešatej, ale... To umím taky. Já chci exit, ne! Bouchni zmrde! Uf.
vole, this fucking place. Já, použijeme výfuk velryby k extrakci z místa. Ejecting! Ale bylo strašné, já jsem rád, že jsem pryč. Tortuga! Is Tortuga Island. I guess? Vítejte v Tortuche! Sváťo, vykuř mi ho ale pořádně, aby to mělo dobrý zvuk. Zarku do prdele, co? Tak umíte si představit, ale být člověk, který nedokáže žít jinak než online. Goddamn disgusting. Ah! 50 HPček, není úplně dobrý start. Vyhlo mi ho v melodiích evropské hymny. Ty vole. Škoda, že nemůže Beethoven stát z mrtvých a zabít toho kreténa, co zneužil jeho skladbu. Vidím kanůnek. The funny boom boom device. Au. Jak já vás nesnaším, je hitskenerský, chaingenerský parchanti. Goddamn, Zergu. Arr. Arr. Zdechni. Vážně, počkej, vole. Nice. To možná nebylo nejlepší to otevřít hned. Okej, okay, blunderbuss je fajn, ale... Where do we get the launcher? Wanted dead or alive. Ah, there he is, už máme Hell Knighty, hoši. On má fajfku! Ukradnutí room z mrdy. Nestačilo, jo. Je. Shiver your timber. Wow. A poušek letí. The big šípka. Počkej, já tam mezi ně nechci. No a. Ježišmarja. Co tam děláte, vy volové? Já mi okam Zergu víš, že vyšlo to Worshippers of Cthulhu, to by tě mohlo zajímat, mrkni na Steam. City Builder, kutulianskej, Lovecraftiáček. Ušaj se.
O, šajse. O, šajse. Hell Sailor. Out of ammo! No to bylo. Hladký sny, jdu srát, kurva, nesnašel to konec. OK, takže Zergův, dobrou noc je hladký sny, jdu srát, OK. To nebyl autokorekt pro ty, co to nepochopili. Řekl něžně. Něžné sraní, bratři! Ono to chrochtá. Why is it chrochting? Oh! Jak sprostá past. Romero, ty vole. No, nech si papoušky. Unlock! Páni, nechci tvýho ptáka. Pomo. Nope! Hitscanner! Dohaj! Hitscanner. Jo, vampe. Tak. To bylo na hovno. Tože, žádná past. Je to tak. Lasada exit. Ha? To bylo rychlý, jenom 37% kilu. Já jsem zdrhnul prostě, Forbidden Land. A šajse! Grog, grog! Oh lord! Oh lordy! Jaká to je to level vůbec? 15. V půlce. Ne, 16 je půlka. Tohle je skvělý, stejně tahle paleta. Yeah.
Davis, odčovat. Fúha. Zívej si, vole! Tě musíš klaunovat nad tímto světem. Je povinnost tvé přítomnosti na internetu! Toho čekat, že to je falešná zeď. So much for zakázaný ostrov. Kolikže tady nepřátel? 270? Hej Herolde, dobrou. Užívej. Zas další dvoustovková zbroj. Mhm. Tohle bude rachotovej level. Já jsem se, že vidím Archvile, tam je to jsou nějaký statický sochy. Taky mohl být. Au. Tahá vedle! Šedesát z 270 padlej, holy shit. Šílenc tohle dělal, každopádně jsme někde v mezoamerické oblasti, vidím prastaré civilizace. Tohle dělá co? Oh my god, it's magical. Jestli ho to oživí, ono to oživí, že jo? Nebo ne? To voxely, to znamená, že nemůžou oživnout. Aha, potřebuji najít hlavu k té soše. Povíme, že to je socha. Nice. No, not nice. Definitely not nice. Já se jsme hodně s nábojema. You guys got some ammo? No. Fuck. To by bylo. Yellow key. You blind bilge rat.
Ah, 50 rounds for Chain Boy. No, a Chain Gun. Help! Tady fakt nikde není. Není. Na vás to plejtvat nebudu. Vás už musím. Tak. Shit. I need ammo. Michelle. I just think I need ammo. Střel ho, dělej. Jo. Jí debil. Tak, broke. Broke. Hp. Please perish, please perish, please perish, please perish. Výborně. To nejsou náboje, au. Okej. Okay. Já se na to musím napít. Tento level mě soudí za neúplnost toho předchozího. Au, co to bylo? A pak ty jo. No, on. No, on, no. Hello? Pěkný večer, mr. Té miluji tyhle Doom streamy, vždy díky tomu najdu další funny mod pro Doom. Je to funny mod, ano, vítej. Pěkný večer, mr. To nepřestane být vtipný, ty vole. Wow. Šašku tam taky to furt posíláš. Really? Pěkný večer, mrte. Text to speech device. It's a magical thing. It is what it is. Kurva, ale tenhle level mi začíná vytáčet. Tady je milion všeho. Jenom ne nábojů. Oh nic, pokusím se najít hlavu do té sochy. Co vy tady? Tenhle tady. Geroj! Aha. Ah! Rozeznávání projektilu na tom modu je špatný, jo. Vrací se kera, vypadá stejně jako vrací nůž. Hele, cannonballs. Wow, on tady vydrží shotgun blast. Gee.
I've got cannonballs, y'all. Kolik jich to dává? 5? Kšlum. Zase další, že jo? Fire it from hill. O. Nice. Papagaj! No. Tak já bych si s dovolením vzal. Tak do tube. Takže bychom měli úctyhodný náboje do toho. Já s tím taky něco trefit, ale nažer. Ne. Co to tam nahoře? Nějaká mašinéria. Koridor. Tak jo. Dobrodošli, Reynor razí přikulaní k knajpe. Dobré, došli. Došli? Nebo pošli? Je to jedno. Dobře, modrej klíč. Aha. Určitě někam vede. Na týhle prokletý mapě. Ale ten mamrt mě ale sere. Žer. Tam nedojde, že jo? Je všechno vedle. Eat shit. Ne, bez šance. Tum. A. Klik. Dobře. Ano tak. Ne. Proč je to samozavírací? Low ammo the game. Ten jí sežral. Eat my balls! No víte, že jo. Kurva! Trošku grogy. Mám tu hlavu!
Tohle na Alien Eradication s Tafnábou. Taky jsem to odstreamoval od začátku do konce a myslím, že tam zas tak velký problém s nábojema nebyl. A to jsem hrál na vyšší obtížnosti. A jaký skvělá totální konverze. Test this too. Tak jdeme nasadit tu škatulí. Mě zajímalo, jestli vyjde nějaký nový Aliens mod nebo nějaký velký update na to, aby se dalo hrát dál. Tohle bude vohubu. Hej. To nešlo nezmáčknout, byl tam čudel. A blikalo to na mě. Come on! Yo, what the fuck? It's the Ooga Boogas! This. Invincibility. I mean. Pojďme naučit tyhle ty místní divochy něco o civilizaci. Problém způsobit a vaše civilizace zmebřela po druhé. Je tady Melber bez vzkazu za Kilčo. Bude užito v imperiální dobrotě. Co znamená klaunování na Games Workshop a Catalyst Game Labs. Jebua! Proč je tady 270 enemies? Těch Ooga Boogů je fakt hodně. A oni byli i v tom předchozím modu, fucking hell. Nech damage není úplně malej. A ty projektily nejsou vůbec vidět. Jo, schody budou lepší, to je fakt. Get civilized! Divoši, divoši. Barely even human. Brno simulátor. Ještě jich je 50, prej. Nechtějí udělat pit stop na autáku. Co vy chcete? Los Primitivos! Poukačky! Flem! Víte co? Plop! To je dodgy bastard! Na ně nejlepší hitscan. Zle. Jich tady pár nechám, pár chantů. Hernán Kont.
Hernán Cortés na dovolené z Mexiku kolonizováno. Sí. Tak jsem jim tam pár nechal, aby to řekli ostatním. The Fire Cult, oh. No. Ale... A... Vzhledem k tomu, že to byl bonusový stream a já jsem trošičku EP, tak to tady necháme. Boj, ale tohle to byla sranda. Tenhle ten Doom, Pirate Doom, najdete opět na mod DB. Nebo klasickým pozadání. Google searche je skvělej, je výborný, je zábavný. Další stream bude zítra hnedka. Takový jest plán nyní. A... uvidíme, co z toho bude. Možná se nám povede už Mechwarrior Clans, možná ne. Každopádně nějakou bandu dáme zítra dohromady. Takže borci, to bychom to dneska nechali. Jsem trošičku znaven. To psaní Starship Troopers, jak moc dobře víte, mi dává docela zabrat. Intel, momentálně jsem na stránce 32, úplně na konci stránky 32. Byť to nebude tak dlouhý jako... epos věčný z Dooma. Je to teďka o 18 stránek kratší, ale ještě mých pěkných pár zbývá. Bude to rozhodně, dvě hodinky by to mohlo dát. Víte, čerpám z knížky z roku 1959 a z deskovky z roku 1976, není to úplně easy. Pospojovat tu timelineu zhruba 300 let, kterou tam pokryvám je to sranda. A vlastně ne 300, 200. 1945 až 2160, nějak tak to je. Tak jo, borci, doufám, že jste si užili Pirate Doom, další stream very soon. A práce pokračuje. Záznam vám zveřejním hned, jak to bude možný, jelikož je zítra čtvrtek, tak to dostanete spolu se spolu s regresivkama. Samozřejmě, tenhle ten stream byl, co se populace týče, neúspěšný, nicméně. Borci, co to dorazili, Melbr, Mára a samozřejmě Kenerok. Udělali tohleto profitovatelný, takže až zase bude nálada, tak nějaký bonusový stream udělám, ne nezbytně z Pirate Doom, ale z něčeho jinýho. Good night, užívejte, dávejte na sebe pozor a uvidíme se velice, velice brzy. Bye. Čelum.